the Harlem Shake. Čau, zdravím všechny, co se na mě koukají. Já jsem Adam25 a vítám vás u toho nového seriálu a taky na novém YouTube. Zrovna jsem na YouTube, jo, aha, počkat, já jsem se tam dal špatný profil. Teď jsem zrovna na YouTube Adamsa25 SF Game, ale já si myslím, že nebudeme dlouho otálet a jdeme hrát. Jsem zatím malý level, protože já jsem to přestal hrát, když prostě mě to přestalo bavit, no a teď mě to zase nějak chytlo. Tak to zase hraju po dlouhé době. Takže tady máme našeho prvního toho, ten je nejvyšší. Takže tady máme 900 zlaťáků, to je super. Tady jsem si asi nechal nějaký boj. Teďka vidíte, jak je můj bojovník hrozně silnej. Dej kritika, no. Takže jsme dali kritik. Vylepšíme si tady to na 40 000. Počkat, máme tady výdrž. Já bych si to chtěl vylepšit na 40 000. Yes! A máme 40 táců, takže to je super. Dáme si zbrojírnu a... Ne. No. Tady asi nic. Takže si ještě zvětšíme sílu. Tak si zvětšíme ještě šanci. No a jdeme do podzemí, ale tam nikoho nedáme. Tady mi zbývá ten poslední pan katakomby. Toho nedám. To až za hodně dlouho. Jakože ubrali jsme mu docela dost tou zbraní, ale je moc silný. Jinak tady to je náš Čech. Mohli bychom na někoho zaútočit. Zaútočíme na gang borců. Ne. Zaútočíme tady na ty popomově. Popomoví. 1500? Jaha. 1500 chtějí, tyjo. Kde jsou ty starý časy, když chtějí jenom trošičku. Tak si vybereme nějaký ten nejslabší Čech, co tu je. Máme si tu 1000. Sadím se, že čistě, jo, tady. Tak zase slabý nemusí být. Jak můžeme zkusit. Aha. No, tohle je ovšem výzva. A my ho zkusíme. Ne. Já jsem blb, to jsem nechtěl. A vím, že... Ne, toho bychom nedali. Toho bychom nedali. I když je jeden, tak toho bychom nedali, protože to jsme moc slabí. Takže to dáme tak... No, 1001. Tak. Mify. Kolika tady 15? Zase 1500? Tak já na to kašlu, takže útočit nebudeme. Jdeme jen do hospody a... Ta arena mě docela mrzí, to jsem nechtěl. No, já ne tohle. To bychom s Alfem mohli skončit, jdeme na další ten. Tady jsme na... Jak se to řekne? No, na dalším profilu. A to je profil Adamsa255. Jsme na serveru 15, tam to byl server 13. Tady bychom si mohli nasadit helmu. Já jsem se ještě nekoukal. 99, 68. Jakože tady mi valí tohleto. Jakože tady mám 1300. A mám zase větší ten. Co je dražší? Že se životy, právě životy jsou dražší. Tady si dáme aspoň 400, no. A
síla, inteligence síla 7, tady bylo štěstí, dobře. Zbrojina, já si teďka říkám, jestli jsem neudělal špatně. 17, 21, takže nad tím ani nepřemýšlím, to prostě na to kašlu hnedka. Já si jenom kouknu, kolik máme. Máme zatím 5 minutek odehráno, takže to je super a no, vůbec nic mě nenapadá. Co bychom mohli teďka udělat? Můžeme jít do podzemí, ale ještě předtím půjdeme do hospody. No. Zelený kentaur. Kentaur neměl šanci zase. Podzemí. Jo, hele, pošta. Jo, někdo na nás zautočil. Aha. Jinak tady žádný Čech nemám, takže mě můžete klidně pozvat do Čechu. Pokud hrajete tu úžasnou hru, tak neváhejte, pojďte si zahrát. Jinak Síň slávy, tady jsem, no, tady jsem hrozně pozadu. A tady jsem u nemrtvýho. No, toho asi jen tak neporazíme. Když můžeme ho zkusit. Počkat. Jo, tak pardon, tak ho asi porazíme. Dobře, tady to je síla 2, tohle to je 14 obratnost. Já obratnost nějak nepotřebuju, takže tu prodám. Do podzemního znova. Katakomby. No tak já nevím. Mám na ní. Ne. Půjdeme radši do hospody, tady si dáme další to. A tady tak. Takže jdeme na náš úplně poslední profil a to je tady. Teď se mi to laglo. Pardon, jo, dobrý. Myslím, že už by to mělo být odlagované. A jo, dobrý. 82 brnění. To je... Ne. Jinak, pokud hrajete na serveru 17 a jste lučišník, tak můžete jít k nám do Čechu. Tady vlastně bojujeme ještě. To jsme asi projeli, protože tady jsou hrozně silný ty. To je ostuda tohleto. Tohle jsme docela projeli, dobře. Ale jinak jakože máme zatím to, já jsem to zapomněl vylepšovat, takže teďka sem dám zlato, dám sem 130, maximálně 10 členů, tak ještě teda nabírám nějaký členy, takže pokud budete sem chtít, nebo počkáme sem jenom, já nevím, dám sem 35, tak. Pokud teda budete sem chtít, tak sem přijďte a neváhejte. Proč to nemůžu vylepšit? To je jedno. Ještě tady upravíme, můžeme si rovnou upravit erb. Takže tak, hlavu. Tohle to je, jo, to je docela hustý, no, takhle to je docela crazy. Jo, takhle je to crazy. Crazy day. Tak jsem tady máme, já vám ukážu ještě členy, když tak. Jinak já jsem 16. level a tady máme člena Big, Killheat a Knedlíček. A ty teda bojujou se mnou, pomáhají nám a tak jo. A to by bylo tak možná tak všechno, co bychom si řekli o tomto profilu. Tady bojujeme.
No, co je tady to obrat? Tak, to zase není žádný spor. Koukneme se na poštu, tam zase někdo zabil, že jo? Nebo nás někdo zaútočil aspoň. Koukejte, kolik mě už porazilo lidí, pane bože, abych měl něco se sebou dělat. To je hrozný. Počkat, my máme vlastně peníze, proč to nevyužijeme. Koupíme si tady větší zbraně. Ať máme většího zabijáckýho zmetka a jdeme do boje. I když já brnění nějak tak nevím k čemu je, takže já ho moc nepoužívám. Protože k čemu je brnění? Brnění je na houby. Tak koukneme se do čarou obchodu. Jestli tady náhodou není něco, co bychom potřebovali. Ne, není. Sílu nepotřebujeme, inteligenci taky ne. Ne. No. Necháme radši toho. Já se kouknu, už natáčíme 11 minutek. Tak už bychom mohli přestat. Takže já bych se asi s váma rozloučil. A no, uvidíme se asi někdy příště. A ježišmarja, pardon. Uvidíme se asi někdy příště a no a tak prostě. Já si tady zatím dělám asi nový popis. A pokud teda budete chtít do Crazy Day, nebo do, tady jak to máme, to malé nic. Halo, já chci Čech, jo. To malé nic, tak přijďte. A neváhejte, napište mi, já vás přijmu. A no, pokud teda jste aspoň nějaký level. Musíte být minimálně aspoň 15. Takže já bych se s váma rozloučil. A uvidíme se asi někdy příště. A nazdar, nebo já nevím teda, co mám říkat, ale asi čau. Takže čau.